paráda. Na to, že dneska v noci bylo -7, tak to jezdí jak na jaře. Ty vole. Davide, záběr, pak to musíme natočit ještě jednou. Že dneska bylo v noci -7, tak to bude jak na jaře. Parádní prosinec. Se rozjeli oba pruty najednou. Dublík, ještě ukážu toho druhýho. Nemenší. Tak. Dáme si mňamku. Máme 3. prosince a pak první letošní sníh. Chtěli jsme chytit nějakýho kapra na sněhu. Bohužel se nám podařili zatím jen menší, ale třeba se ještě přes den dočkáme. Uvidíme, třeba přes den přijde něco lepšího a když tak natočíme, vyfotíme. Jestli nezmrzne. No. Rozhodli přestěhovat. Tohle první ryba po 2 hodinách. Uvidíme, jestli to byla náhoda, nebo jestli to bude jezdit. Tak dostal jsem záběr na levej prut. Mezi tím, co jsem byl na vodě, se rozjel i druhý prut, který David zdolal ze břehu. Kapře přes kopírák. Montáž na odlíku. Jak chceš nám ji ukázat? Šňůrka Stripix, broček, červík, háček Centurion 4 nebo 6 a 1 nebo 2 24 mm kuličky Gigantiky. Ježiši, to bude prase. Jo, je to tam. Super, paráda. Pojďte se podívat. Ty vole, to je bomba. Konečně je to tady. Trošičku jsem koukal Vlastovi pod ruce. A povedl se takový nenádherný šupináč. Chtěl jsem ho na 1,24 mm. A už jeho radost.
Tak je tady jedna z posledních ryb tady toho roku na Orlíku. Vůbec jsem takovýhle luxusný kapsík. Mám z něho obrovskou radost. Prosím, celá výprava je za náma. Myslím si, že jsme si to hodně užili. Teď už se těšíme domů. Tak zase někdy příště. Čau.